Vítám všechny soustružníky dřeva a milovníky dřeva. V dnešním videu bych vám představil brusku od firmy Record Power VG250. Současně bych vám taky ukázal broušení miskového struhu. Tělo je vyrobeno z kovu a čela jsou vyrobeny z pastu. Bruska má funkci regulace otáček, hlavní vypínač zapnout, vypnout. Brusný kámen je v průměru 25 cm a šířku má 5 cm. A součástí je taky honovací kolo pro leštění vnějších tvarů struhu a tlát. A pak je tady menší honovací kolo, které slouží pro honování vnitřků tlát. Důležitou součástí je hrazda, která slouží pro uchycování přípravků. Ta se dá uchytit buď vertikálně nebo zezadu horizontálně. No a poslední, protože je to pomalu běžná vodní bruska, tak je tady nádoba, do které se dává voda. Jsou tady dva uchyty, které se nasunou první. Jsou tam dva proto, aby až se kotouč zmenší, aby dosáhl do vody, tak se dává do vyššího postavení. Tato bruska je nová, takže dávám do spodního postavení. Takže do nádržky si nalejeme vodu. A protože ten kotouč je půrovitý, tak necháme chvilku, aby si natáhnul ten kotouč vodu. Někdy může si vzít až klidně deci až 2 deci vody. Tak ještě přidáme. K brusce patří také příslušenství, které se skládá z brusné pasty, přípravku pro nastavení úhlu pro broušení, přípravku pro broušení plochých tlát, měrka úhlu a orovnávací kámen, kterým si můžete zarovnat hlavní brusný kámen na různou zrnitost. A samozřejmě velkou výhodou je také, že firma dala ke brusce diamantový orovnávač, kterým si můžete zarovnat kámen, když bude příliš opotřebovaný. Tady je šroub, kterým můžete zvětšovat přítlak a zvyšovat kroutící moment brusky. No, kámen je lehce použitý, takže si ho srovnám rovnávacím kamenem. Přidám si otáčky. Výrazně zlepšil. Není vždy třeba používat diamantového porovnávače. Takže pro broušení miskového struhu, toto je miskový struh od firmy Record Power, průměr 13 mm. Už asi 10 let používám přípravek, který je velice osvědčený, a to je přípravek pod firmy Tormek, který vám zajistí, že kdykoliv přebrousíte miskový struh pod stejným úhlem. V krátkosti ukážu, jak se přípravek používá. Vloží se struh do přípravku a nastaví se 65 mm. Dotáhneme. Zkontrolujte si, jestli struh je správně otočený, aby byl zrovnaný se hranou v přípravku. Druhou mírou je vzdálenost kamene od hrazdy. Tak to musím nastavit. A tyto dvě kolečka hliníkové musí sedět na kameni.
Pokud bychom si chtěli ověřit, že skutečně je celý struh správně nastaven, tak si můžeme fixem udělat značku a můžeme si to vyzkoušet, jestli a vidíte, že skutečně ten pásek, kroužek je po celé délce nábrusu neboli fáze. Třetí mírou je úhel přípravku. Vidíte šipku na těle, která směřuje na dvojku. Takže pustím si brusku a začnu od měřit jedno křídlo. No, jakmile máme udělané obě křídla, tak pak celým několikrát. Takže tady vidíte krásně srovnané, nabroušené, krásně se to nabrousilo ze všech stran. Takže kámen má zrnitost 200. Potřebujeme ještě vylepšit a vyleštit a vyhladit fázi, která je důležitá pro soustružení dřeva. Předáme si gazdu na druhou stranu, abychom dosáhli stejného úhlu broušení nebo leštění, tak musíme znovu najít správnou vzdálenost kola od hrazdy. Zase použijeme měrku, odtáhneme. No a teď naneseme pastu na kotouč. A zaleštíme fázi struhu. Honovací kotouč udržujte vlastně pořád nasáklý nějakým olejem. Používá se nevysychavý minerální olej, kterým vlastně na začátku celý kožený kotouč napustíte. A pak už jenom přidáváte pastu podle potřeby. Takže několikrát zahonujete a vyleštíte fázi struhu. Si starší hadřík čistíte. Pozor, nástroj bude velmi ostrý, takže bejte bezpečnosti. Takže ostří se nám ještě dále vyladilo a doleštilo. Samozřejmě pokud se vám bude zdát, že ještě bude potřeba, klidně můžete ještě jednou celou fázi znovu celeštit. Používám to menší kolečko, ale je potřeba být skutečně v tomto místě. To znamená za 12. hodinou, znamená na 11. hodině zhruba, takže si to ukážeme. Tím způsobem si zaleštíme vnitřek struhu. Kde mohou vznikat drobné otřepy právě při broušení na kameni. A struh je připravený na svoji práci. Struh je opravdu perfektně ostrý, nechává krásné hobliny a čistý povrch. Bruska VG 250 splnila moje očekávání.
Na konci práce doporučuji sundat nádobku s vodou. A chci jenom připomenout, že broušení je skutečně velice důležitá součást soustružení dřeva. Kvalitně nabroušené struhy vám přinesou velkou radost ze soustružení, ale i se to odrazí na kvalitě vašich výrobků. Děkuji za pozornost a ať se počí.